Ahoj holčičky a kluci. Ahoj v dnešní kouzelné školce. Jo, já cítím vůni Vánoc. Cítím skořici, vanilku, je a kakao. Mňam, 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 mňam. To je vůně vánočních perníčků. Juhu! Jitka se ještě dala do pečení. A to je dobře. Já jsem jich totiž trochu, no vlastně docela hodně, ujedl. No. Je? Ještě abys necítil můj uchvatný parfém perníkového koření. Voním z dálky, voním totiž daleko, daleko, daleko. Jsem totiž Jitčina vánoční perníková panenka. No tohle, to je pěkně velká vánoční perníková panenka. Velká? Zapomněl si říct. Nejhezčí a nejkrásnější perníková panenka. Nemáš zrcátko? Potřebuji zkontrolovat svoji parádu. Zrcátko? Já se v zrcátku neprohlížím, prosím. Ale Jitka má tamhle na kostce to své. Ale nemusí se vůbec kontrolovat, perníková panenko. Nikde nejsi polámaná. A jsi krásně vánočně voňavá. Ano, no, v pořádku. Tak kam si mě vystavíš? Vystavím. Ty nejsi k snědku? No dovol, přece by ses do mě nezakousl. No? Jsem přece na parádu. Pověs mě na vánoční větvičku. Ano, tam mě to bude slušet. No to ne. Tam... Vždyť by si celou zalehla. Ne, to... Převrhla. Tedy, chtěl jsem vlastně říct, kdybys spadla, celá by ses rozlámala. Že bych se rozlámala? Mm-hmm. Tak to ne. Já si po ty větvičky vlezu. Tak, já se tam ale nevejdu. Je. Nejsem si jistý, že tohle je správné místo pro tebe. Teď vypadáš trochu jako obr perník. Obr. To přece nejsi. Obr to nejsem. Nejsem. Proč jenom já jsem té Jitce v troubě tak nakynula? Kynula. Až jsem se tak nakynula. Nikde pro mě není dost místa. Větvička mě neunese. Na vánoční stromek se nevejdu. Ach, k čemu je ta moje vánoční krása? Tak už nebreč, perníková panenko, nebo se úplně rozmočíš. Je, když už je ten vánoční čas, neměla by náhodou už fungovat vánoční kouzla? Je, ano, vánoční kouzlo zařídí, abych byla tak akorát, abych se vešla na větvičky a na vánoční stromeček. Ano, tak honem, čekám, co je honem? Honem? Nějak to nefunguje. No, Františku, prosím, ať to vánoční kouzlo zařídí, abych se vešla na vánoční stromeček, prosím. Je. Děti, představte si, co se stalo. Já jsem nám chtěla upéct perníkovou vánoční panenku, ale asi jsem to přehnala s kypřícím práškem. A ona vám v té troubě nakynula, až celá na... Podívej! Ne, ale to vypadá jako ta perníková panenka, která se nepovedla. Jo, asi se stal první vánoční zázrak. Oh. Jitko, pověsíme si ji na větvičku, viď? Ano, určitě jí to tam bude ohromně slušet. Vánoční kouzla se dějí.
Františku, zatímco ty se zdíval na pohádku, tak já tady postavila betlém. Podívej se, ta nádhera. Tak tady oslík, vůl, ti budou zahřívat Ježíška, ale až na Štědrý večer, kdy se Ježíšek narodil. Jo, jo, jo. Anděl se zde vznáší nahoře. Nádhera, tři králové kde? Přišli tady. Tady, ano. A pastýři, ti jsou moc důležití, protože pastýři oznamují na Štědrý večer příchod Ježíška. Ježíška. No a pak další ostatní nesou dary, mnoho darů. Jitko, a my taky něco přineseme. My ne, Františku. My zaspíváme jako ti pastýři. Ale chce to pořádné pastýřské oblečení. Pastýři, nespěte, hej, pastýři, nespěte, k Betlému pospěšte, hej, Betlému pospěšte. Je, zase to nejde. Co ale nejde, Jitko, zase co? Nejde to. Co nejde? Ale, Františku, děti, já jsem chtěla z vlašských ořechů vyrobit lodičky, které předpovídají budoucnost. Ty se svíčkou, co se pouští po vodě? Jenomže tady mám před sebou hromadu rozbitých skořápek. Co budeme dělat? Mám nápad. Jo? Dvě půlky kokosového ořechu, to budou lodičky. Takže lodičky máme. Ježíšek přijde za dva dny a my se rozloučíme koledou. Koledou. A pásli ovce valaši při betlemské salaši. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Pojďte lidé, pospěšte, Ježíška tam najdete. A hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, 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 tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Hezký předvánoční čas a měj se fanfárově.